session. Takže lítko, druhá zadní strana, člověk leží na břiše a opět palci vedle sebe, prohněteme. Je to takové seznámení se, kde to je tuší, kde bude potřeba trochu na to víc soustředit. To se zopakuje několikrát, pak se použije trošku oleje nebo jiné masti. Nanášíme pěkně pevnými pohyby nahoru a dolů. Jemně přitlačíme a potom můžeme vlastně kružnými pohyby palců probírat jednotlivé svaly. V těchto místech jsou pouze dva, ale veliké. A pokud můžeme prohněst tímto způsobem a zase tlačíme do míry tolerance našeho zákazníka či klienta, nebo když ho to hodně bolí, tak mu můžeme také říkat pacient, což je z latiny od trpitele. Prouživé pohyby, svíráme sval mezi prsty a palcem. Pak můžeme přitlačit hranou ruky směrem nahoru, opakovaně až ke koleni. A zase se můžeme vrátit k těm palcům. Citlivější nebo tvrdší místa můžeme individuálně prohněst, pomoci si druhou rukou, aby nás pak nebolely palce. Zakončíme všeobecným pohybem, pomáháme vlastně prokrvení, odkrvování lítka a zde se může zopakovat co jsme dělali předtím. A tady se vlastně máme obnaženou plosku nohy, takže můžeme krásně přistoupit k jednotlivým bodům na noze, na chodidle a opět pomáháme si dva palce najednou, takže náš tlak vlastně může jít hezky do hloubky až na kost klenby. Prohněteme všechny body. Jedná se o podlitost citlivé, takže se zeptáme, jestli to je moc nebo ne. Když to bude moc, tak náš pacient bude křičet. A toto opakujeme, záleží na tom, kolik máme času. Potom prohněteme jednotlivé klouby na noze, prstů nohy, zatáháme za ně trochu, někdy to v nich praskne, což je dobré znamení, uvolňuje se vlastně kloub, vniká tam vzduch, dochází k dekompresi. Plosku nohy nahoru, pomůžeme si loktem a takhle protáhneme celé lítko, podržíme 20 vteřin. Nebojte se přitlačit, achillova šlacha je pevná, svaly jsou tam silné. Jo, zapomněl jsem na další grif, uchopíme nohu takhle, tupou hranou ruky, proplácáme chodidlo. To je všechno. Let's see.